Ve svém minulém kázání jsem tak trochu slíbil, dneska chci mluvit o tom, jak mít rozeznání, jak mít duchovní rozeznání, jak hledat Boží vůli pro svůj život, jak být vedený Duchem Svatým v každodenním životě. A to je hodně široké téma a já se chci zaměřit dneska na to, jak je důležité, jaký postoj zaujmeme vůči Bohu. Potom Duch Svatý bezpečně vezme náš život do svých rukou a právě o tom chci dneska mluvit. Nejdřív v té první části si připravím tak půdu pro to, co to znamená chodit duchem, a potom vám slibuji 5 takových postojů, 5 takových bodů, které jsou velice důležité pro to, abychom byli schopni rozeznat, mít duchovní vedení. Pokud chceme, aby Bůh vedl náš život, tak já v písmu vidím velice důležitou podmínku, a to je to, že nemáme být duševní, tělesní. 1. Korinským 2, 14, 15. Duševní člověk však nepřijímá věci Ducha Božího, neboť jsou mu bláznostvím a nemůže je poznat, protože mají být posuzovány duchovně. Duchovní člověk však posuzuje všechno. A pokud chceme mít tohleto duchovní rozeznání a přijímat Boží zjevení, tak potom musíme nejprve změnit naše myšlení. Možná někdo řeknete, už jsem dávno změnil, ale ono je to tak, že tak, jak jsme v kontaktu s tímto světem, tak naše myšlení má tendenci sklouzávat zpátky na to světské. A my potřebujeme stále obnovovat svoje myšlení na základě písma, potřebujeme stále měnit svoje postoje, svoji duchovní orientaci. A prostě potřebujeme se učit být vedení, chodit duchem. Takový text hlavní, který chci teď... Ano, už je tam. Apoštol Pavel v epištole Římanům napsal, není tedy žádného odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši a nechodí podle těla, ale podle ducha. Vždyť zákon ducha života v Kristu Ježíši mě osvobodil od zákona hříchu a smrti. A ty dva verše, které jsem tam nedal, aby bylo pro místo. Neboť co bylo zákonu nemožné, protože byl bezmocný kvůli tělu, to učinil Bůh, když poslal svého syna v podobnosti těla hříchu a jako oběť za hřích a odsoudil hřích v těle, aby byl požadavek zákona naplněn v nás, kteří nechodíme podle těla, neboli nežijeme tělesně, ale podle ducha. Ti, kdo jsou živi podle těla, mají na mysli věci těla, ale ti, kdo jsou živi podle ducha, myslí na věci ducha. Myšlení těla znamená smrt, myšlení ducha život a pokoj. Myšlení těla je totiž v nepřátelství vůči Bohu, neboť se nepřipodobňuje, nepodřizuje Božímu zákonu, ba ani nemůže. Ti, kteří jsou v těle, se Bohu líbit nemohou. Neboli nemohou činit to, co je dobré v Božích očích. A já tady udělám takovou malou odbočku, protože chci ukázat tady na té projekci, jaký je rozdíl mezi chozením duchem a chodit podle těla. Mezi duševním neboli tělesným. Když budu mluvit o duševnosti nebo o tělesnosti, mezi to si můžete položit rovnítko. A jaký je rozdíl duchovního člověka. Tak, teď to nefunguje. Můžete nám dát další obrázek? Tak, ano. Takže Bůh nás stvořil trojediné, našeho ducha, duši i tělo. Tohle symbolizuje naše tělo, naše fyzické tělo, které nám Bůh dal proto, abychom mohli existovat, abychom mohli komunikovat s tímhle fyzickým světem. Druhý obrázek. Tak nám to nefunguje nějak. Ten druhý obrázek znázorňuje, tam se ještě přidá naše duše. Naše duše, v podstatě náš rozum, naše city, naše rozhodování. Vlastně to je takové řídící centrum. Tam ten nápis pro to mřižování nemůžete dobře vidět.
To je takové řídící centrum, kde vlastně se uvědomujeme sami sebe a kde tak nějak řídíme svůj život. A potom Bůh stvořil našeho ducha. Ano, to výborně už to funguje. To je to, co Bůh stvořil pro komunikaci s ním. A vlastně náš duch je schopný naslouchat Bohu. To je to, co, když Adam zřešil, tak to, co zemřelo. A když jsme přijali Pána Ježíše, tak jsme přijali nový život. A tahle ta schopnost komunikace s Bohem byla obnovena. Přijali jsme Ducha Svatého. A v podstatě duševní, tělesný člověk se rozhoduje, ten boží plán původně byl takový, že člověk měl být závislý na Bohu. A tohle to vlastně zemřelo lidé se teď rozhodují na základě svého vlastního rozumu, na základě svých vlastních citů. Taková ta hrubší duševnost nebo tělesnost je, že se rozhodují na základě svých tělesných potřeb, žádostí, že prostě touha po jídle, touha po sexu. Duchovní člověk, ten taky myslí, má svoje touhy, svoje city, svoje pocity, dokonce touží i po jídle a po sexu, ale není to to, co rozhoduje, to, co ovládá jeho život. Duchovní člověk je závislý na tom, co mu Duch Svatý ukazuje na základě Božího slova, to, co Duch Svatý k němu mluví. Takže ten, kdo chodí duchem, má svoje žádosti, má svoje názory, svoje touhy, ale nenechá se tím ovládat. Je pro něj podstatné to, že, co mu Duch Svatý ukazuje. A můžeme tam dát ten text? Ano. Já teď přečtu svůj oblíbený žalm 25. Jak je na tom člověk, který se bojí Hospodina, bude ho vyučovat v cestě, kterou si má zvolit. S těmi, kdo se ho bojí, má Hospodin důvěrný vztah a dává jim poznat svou smlouvu. A tady na tom můžeme vidět, proč je chození podle těla tak špatné. Že ten text k Římanům, myšlení těla je totiž v nepřátelství vůči Bohu. A působí smrt. A v podstatě Bůh nebude rozhodně vyučovat nepřítele. To je dobré si uvědomit, pokud jsme tělesní, potom to boží vyučování není pro nás. A takovému člověku Duch Svatý nic nebude ukazovat, jedině to, aby svoji tělesnost odložil, aby odložil to svoje nepřátelství vůči Bohu. A je důležité vidět ty věci božíma očima. Víte, jak se Bůh dívá na naši tělesnost, na naše srdce? Jeremiáš 17:9, srdce je lstivé nade vše, nejlstivější ze všeho, je nevylečitelné, kdo mu porozumí? Jeremiáš 17:9. Tady čteme, že srdce je lstivé, zákeřné. To hebrejské slovo akov, slyšíte tam možná to jméno Jákoba, akov. A vlastně to je forma, když se podíváte do slovníku, tak ta forma toho slovesa je činná, ne trpná. To znamená, že naše srdce nebývá oklamáno. Naše srdce má tendenci klamat. Vaše srdce je aktivní, nemůžete mu věřit. Boží slovo tohle to říká, ať se vám to líbí nebo ne. Prostě nemůžeme věřit svému srdci. Špatní poradci radí, běž za hlasem svého srdce. A já dodávám, a natlučeš si. Písmo nás před spoleháním na vlastní srdce velice varuje. A je pouze jediný spolehlivý rádce, a to je Boží slovo a Duch Svatý. A V životech křesťanů existuje taková duchovní směsice, často. Když hledáme vedení Duchem Svatým, a přitom následujeme hlas svého srdce. Já si to vezmu radši do ruky. Když chcete poslouchat Ducha Svatého,
a zároveň nějakého nesvatého ducha, když vlastně tohleto působení duchu se v našem životě smíchá dohromady, tak to vyvolává zmatek, to vyvolává rozdělení a člověk ztrácí duchovní orientaci. A v podstatě takovým varovným příkladem pro nás je král Saul. Král Saul měl takovou směsici duchu. Že čteme, že ležel pod boží mocí a prorokoval, na druhé straně měl nějakého démona, pod jehož vlivem chtěl zabít svého vlastního syna, nebo Davida. A jeho kariéra je pro nás opravdu varováním. Když si prostudujete, přečtete jeho život, on byl králem, který vládl 40 let a byl velice úspěšným velitelem. On byl velice úspěšný a měl mnoho úspěchů, ale tahle ta směsice duchovní byla jeho zkázou. Jeho život skončil tragicky, z poslední noc se obrátil k věštkyni, vlastně se zamíchal do okultismu, i když předtím osobně zakázal pod trestem smrti tyhle ty věci a potom druhýho dne spáchal sebevraždu. Že to, já to vidím jako takové veliké varování pro nás, abychom si dávali na to pozor, protože pokud chceme následovat Pána Ježíše, pokud potom nesmí ta duchovní směsice v našem životě být, potom pro nás to představuje veliké nebezpečí, kterému se můžeme vyhnout jedině tehdy, když budeme mít rozeznání od Boha, když budeme chodit duchem. A potřebujeme k tomu boží moudrost, za to se můžeme jednoduše modlit. Máme takové veliké zaslíbení, Jakub 1. kapitola od 5. verše. Nedostávali se někomu z vás moudrosti, ať ji žádá od Boha, který dává všem štědře a nevyčítá. A bude mu dána. Ať však žádá ve víře s důvěrou o nic a nic nepochybuje. Neboť kdo pochybuje, podobá se mořské vlně, hnané a zmítané větrem. Ať si takový člověk nemyslí, že něco od Pána dostane. Je to muž nerozhodný, nestálý ve všem, co činí. Tady ten konec tomu já říkám antizaslíbení. Pokud neprosíš ve víře, pokud jsi nerozhodný, potom nic nedostaneš. Naopak, když budeme prosit s důvěrou Boha o moudrost a když budeme ochotni poslouchat, tak on nám ji rád dá. To je úžasné zaslíbení. Nicméně, my proto musíme něco udělat. My musíme otevřít svoje Bohu svoje srdce a zaujmout správný postoj. Nakonec řeknu těch pět bodů, jak uchopit, takových pět prstů, jak uchopit to zjevení, to boží vedení. Prostě pět bodů správného postoje vůči Bohu, abychom tuhle tu boží moudrost obdrželi. Když budete číst potom dál epoštolu Jakuba, tak potom naopak tam čteme varování. Jakub tam probírá v tom dopisu správný postoj, správný životní styl křesťana a dává ho do protikladu, do kontrastu se špatným životním stylem. A ten text potom končí Jakub 3.15. To není moudrost sestupující z hůry. Je pozemská, duševní a démonská. A to je řečeno křesťanům tohleto. Tři stupně sestupné úrovně životního stylu nebo moudrosti, pozemská, duševní a démonská. A myslím si, že tohleto je způsob, styl, jakým se vliv démonu může dostat do našeho života. Já tomu říkám duchovní skluzavka. Ta úroveň postupuje to od pozemského k duševnímu a končí to demonickým. Co to znamená pozemský? Jo, tady si potřebuji trošku připravit půdu pro těch pět bodů, které jsem vám slíbil. Pozemský znamená to, že náš pohled, naše zaměření je úplně omezeno na to, co prožíváme tady na zemi v tomhletom světě.
Jo, pokud chci například přijmout od Boha jen to, co se týká pozemského života, úspěch, moc, zdraví, to jsou dobré věci, to jsou boží dary, ale stále jsem na té pozemské úrovni. Člověk, který nebyl pozemský, takový příklad byl Abraham. Je Židům 11. kapitola 9. 10. verš. Vírou se usadil v zaslíbené zemi jako v zemi cizí, bydlel ve stanech s Izákem a Jákobem, spolu dědici téhož zaslíbení. Očekával totiž město mající základy, jehož stavitelem a tvůrcem byl Bůh. Naopak příkladem pozemského životního stylu byl Lot. Že Lot se oddělil od Abrahama. On si vybral, že Abrahamu řekl, musíme se rozejít, máme moc veliká stáda, a řekl mu, když půjdeš nalevo, já půjdu napravo. A Lot se rozhlédl a uviděl Sodomskou, toto údolí úrodný, a podle vlastního úsudku si vybral to pozemské. Že Lot prostě byl obrácený k Sodomě. Sodomští muži byli velice hříšní a zlí muži. Tam byla mimořádná nemravnost. A samozřejmě Lotovi to sice vadilo, ale asi až ne tak, protože když čtete potom dál, tak Lot už se nedívá k Sodomě, ale Lot už v ní bydlí. A nebydlí ve stanu, ale bydlí v domě. Prosím vás, kdo bydlíte v domě, to není nic špatného. Jenom ten u toho Lota to znamená, že on se tam zabydlel. Lot prostě měl najednou trvalý příbytek v Sodomě. A to vyjadřuje prostě to, že prostě on byl pozemský. On hleděl jenom na to hmotné pozemské požehnání. A myslím si, že Lot v určitým slova byl typem pozemského božího muže. To byl člověk, který znal Boha, který nebyl nevěřící. On byl bohabojný, on prostě žil spravedlivým způsobem života. Naopak Abraham, vidíme, měl vizi, která přesahovala to pozemské. Ta jeho vize přesahovala čas a šla až do věčnosti. On očekával město, jehož stavitelem je Bůh, a věděl, že to město bude jednou jeho domovem. A já věřím tomu, myslím si, že Bůh tohle od nás chce, abychom v tomhletom světě nebyli doma. Aby tenhle ten svět se nám nestal domovem. Protože pokud se to stane, potom se my stáváme pozemskými. A vlastně písmo nás povzbuzuje, Kolosenským 3. kapitola od 1. verše, jestliže jste tedy s Kristem vstali, usilujte, a ty dávejte pozor, o to, co je nahoře, kde Kristus sedí na boží pravici, myslete na to, co je nahoře, ne na to, co je na zemi. Neboť jste zemřeli a váš život je ukryt s Kristem v Bohu, a když se ukáže Kristus, váš život, tedy i vy se s ním ukážete ve slávě. Umrtvěte tedy své údy, které jsou na zemi, smilstvo, nečistotu, vášeň, zlou žádost a lakomství, které je modloslužbou. Jestliže jste s Kristem vstali, myslete na to, co je nahoře, ne na to, co je na zemi. Na to máme být zaměřeni. Mnoho křesťanů žije jako Lot. Jejich domov byl zde na zemi. Pokud naše myšlenky, naše ambice, naše plány jsou zaměřeny jenom na ty časné věci, potom jsme pozemští. Takže když se staneme pozemskými, jaký je potom další krok dolů? Duševní, neboli tělesný. Podstatou duše je ego. Co znamená být duševní? Egoistický. Prostě duševní člověk, na prvním místě jsem já. Já se cítím, co z toho budu mít já, jak já to vidím, jaký mám já názor. Líbí se mi to, mně? Jsem s tím spokojený, prostě já. Naopak duchovní člověk se bude ptát, bude to k boží slávě, bude se to Bohu líbit, jaká je boží vůle, co chce Bůh udělat v mém životě, jak to Bůh vidí.
A já si myslím, že i dneska můžeme hodně i v církvi vidět mnoho duševnosti. Dávejme si na to sami u sebe každý pozor. A ta poslední úroveň je démonská. Duševnost a tělesnost, když se to stane, potom otevírá cestu pro démonické působení v našem životě. Ďábel snadno oklame vaši duši. Ďábel snadno oklame vaše city, váš rozum. A když se dostaneš do duševní oblasti, tak se vystavuješ skutečně nebezpečí démonického vlivu. A já jsem přesvědčený, že tímhle způsobem démoni nejčastěji útočí na člověka a na boží dílo. Takového něco se stalo například apoštolu Petrovi. Když vyznal Ježíše, že je Mesiáš, syn Boží, ale později Petr začal Ježíšovi rozmlouvat jeho obětování se. Matouš 16. kapitola. Já nebudu číst toto jeho vyznání, ale co potom Ježíš dělal a říkal. Matouš 16 od 21. verše. Tam je napsáno, od té doby, řekl ta úžasné věci Petrovi, a potom je napsáno, od té doby Ježíš začal svým učedníkům ukazovat, že musí odejít do Jeruzaléma a mnoho vytrpět od starších velekněží a učitelů zákona, být zabit a třetího dne být vzkříšen. Petr si ho vzal stranou a začal ho kárat. Bůh tě chraň, pane, to se ti určitě nestane. Nebo jiný překlad, Bůh ti buď milostiv, aby se ti to nestalo. Ale on, Ježíš, se otočil a řekl Petrovi, jdi ode mne, satane, jsi mi kamenem úrazu, protože nemáš na mysli věci boží, ale věci lidské. Ježíš mu řekl, jdi ode mě, satane, to bylo hodně silné slovo. Vzpomínáte si na to, když Stašek tady nedávno o tomhletom kázal, řekl, že každý z nás někdy byl nebo je satanem. V tu chvíli já jsem si řekl, tak to si chlapče přehnal tohleto. Ale porozumíme tomu, když si to slovo přeložíme. Satan znamená totiž hebrejsky protivníku. Ty, který se protivíš. Jinými slovy, Ježíš řekl Petrovi, teď se protivíš božímu plánu. Teď prostě uvažuješ, máš na mysli jenom ty pozemské, lidské věci. A možná si vedený i nějakým nesvatým duchem. Já si myslím, že proto Ježíš tak radikálně reagoval, protože to byl duchovní útok, který on rozeznal. A já jsem přesvědčený, že přesně tímhle způsobem v našem životě i v církvi vzniká takový duchovní chaos. Boží dílo se tím vlastně dostává do takového mrtvého bodu, a Pán Ježíš nás varuje před takovým pozemským uvažováním. To, co Pán Ježíš říká potom, to je velice důležité. Je to rada vlastně učedníkům, že tam je napsáno v jiném tom textu, je napsáno na jiném místě, že se Ježíš podíval na učedníky a něco jim říkal. A je důležité to, co vlastně jim říkal, protože je to taková rada pro učedníky, jak chodit duchem, jak se bránit tomu napadení démonskému nebo ďábelskému. Ďábel a démoni prvotně napadají naši duši člověka. Ale Bůh nám dává dokonalou ochranu a ta je založena na Ježíšově oběti na kříži. A vlastně je to rada, jak se dostat do oblasti a udržovat se v ní. Ta oblast je vedení Duchem Svatým. Pojďme si přečíst, co Ježíš říká dál. 24. verš té 16. kapitoly. Tedy Ježíš řekl svým učedníkům, chce-li kdo jít za mnou, ať zapře sám sebe a vezme svůj kříž a následuje mne. Neboť kdo by chtěl svou duši zachránit, zahubí. Kdo by však svou duši zahubil kvůli mně, ten ji nalezne. A je to takový duchovní paradox, jestliže chceme chránit svoji duši, musíme ji ztratit. Zapři sám sebe. Řekni rozhodně ne svým nějakým egoistickým žádostem, svýmu sobectví. A to je vlastně první z těch slíbených pěti bodů. Všimněte si, to je ten nejsilnější prst toho, jak to uchopit. Vezmi svůj kříž.
Je to rozsudek smrti. Od Ježíše to bylo velice silné slovo. Uvědomte si, když Ježíš v té době, když to říkal, když jste potkali člověka, který si nesl svůj kříž, co to znamenalo? Ten člověk už si nemohl dělat, co se mu zachtělo. Ten člověk v podstatě už byl taková živoucí mrtvola. Ten člověk už nežil. Apoštol Pavel vyznává, napsal, s Kristem jsem ukřižován, nežiju už já. Takže přijmi ten rozsudek smrti. A dobrovolně, Bůh na nás nebude násilím vkládat kříž. To musí být naše rozhodnutí. Moje definice kříže, kříž je to, když se moje vůle kříží s tou Boží. A to je okamžik, kdy se potřebujeme naučit se modlit modlitbu buď vůle tvá. To je kříž. A takže první bod, učiň kříž součástí svého života. Velice důležitý postoj. Jestliže chceme následovat Pána Ježíše, nesmíme si žít pro sebe. Já připomínám Koloským, který jsem tady četl, Koloským 3.1. Jestliže jste s Kristem vstali, usilujte o to, co je nahoře, kde Kristus sedí na Boží pravici. Myslete na to, co je nahoře, ne na to, co je na zemi. Jo? Nesestupuj na tu pozemskou duševní úroveň. Nechoď na tu skluzavku. Natlučeš si. A je to něco, co se musíme stále učit. Jestliže se to musel učit takový boží muž, jako byl apoštol Petr, tak jistě to musíme i my. Co nás dál udělá učení citlivými pro vedení Duchem Svatým? Druhý bod, rozhodni se nebýt pozemský a duševní. Prostě rozhodni se nechodit na tu skluzavku. Dávej si pozor na takový nenápadný skluz dolů, na soustředění se na sebe, místo, aby se soustředil na věci Božího království. Rozhodni se prostě nežít pro své záležitosti, ale pro Boží království, pro věci Božího království. Takže to je druhý. Třetí takový bod, pokor se. Pokora je velice důležitá. 1. Petrova 5. kapitola od 5. verše. Bůh se staví proti pyšným, ale pokorným dává milost. Pokořte se tedy pod mocnou ruku Boží, aby vás povýšil v příhodný čas. Pokud je člověk pyšný, tak Bůh se staví proti němu. To je hodně špatná pozice. Bůh se staví proti pyšným. A důležitá věc je, Bůh nás nebude pokořovat. Tak jako kříž musíme vzít dobrovolně, i k pokoře se musíme rozhodnout sami dobrovolně. Prostě rozhodni se být poddajný. Poddajnost je takový vnější projev pokory. Buď poddajný Božímu slovu, buď zdravým způsobem poddajný lidským autoritám a lidem okolo sebe. O tom je pokora. Čtvrtý bod, přijmi lásku k pravdě. Prostě miluji pravdu a spravedlnost. Je to něco naprosto zásadního. Buď pravda nebo lež. Že Satan je otec lží a právě lží člověka zvedl do spoury proti Bohu. A apoštol Pavel nám dává takové varování. 2. Tesalonicenským 2. kapitola od 9. verše. Tam je napsáno, příchod bezzákonného je podle působení Satana se vší mocí a znameními a lživými zázraky a s veškerým klamem nepravosti pro ty, kteří hynou, protože nepřijali lásku k pravdě. Nepřijali lásku k pravdě, aby byli zachráněni. Proto na ně Bůh posílá mocné působení bludu, aby uvěřili lži a aby všichni, kdo neuvěřili pravdě, ale nalezli zalíbení v nepravosti, byli tak odsouzeni. Víte, co Satan nakonec svede každého člověka, který nepřijal lásku k pravdě, který nemiluje pravdu. A existuje jediná
ochrana proti tomuto satanskému působení, proti tomuto svodu, milovat pravdu. Milovat pravdu a spravedlnost. A rozhodně milovat pravdu není jenom nějaké podřízení se nějakému náboženskému kodexu, není to ani každodenní modlitba a čtení z písma, i když to jsou důležité věci, ale je to úplný takový bezvýhradný závazek věřit a poslouchat Boží slovo, podřídit svůj život Božímu slovu. To je to, co nám dá bezpečí před tímhletím svodem a co z nás vyžene jakoukoliv formu kompromisu. Jo, je to leckdy nepohodlné a leckdy se za to musí velice draze platit. Ale je to bezpečné. A mě velice, velice oslovilo, když jsem četl, působení Pána Ježíše, to, že Ježíš je Mesiáš, to rozeznalo v jeho době dost lidí. Ale přesto to nevyznali a v písmu je jasně napsáno, proč to nevyznali, proč to neuznali. Protože milovali lidskou slávu víc než slávu Boží. A to je podstata kompromisu. To je otázka pro mě, pro každého z vás, kterou si musíme položit. Co je pro mě víc? Uznání od lidí nebo uznání od Boha? Co chci dělat? Chci si dělat svoje věci anebo Boží věci? Na čem mi víc záleží? Šalamoun dává takovou radu, Šalamoun, přísloví 23:23. Získej pravdu a neprodávej ji. Získej pravdu, pracuj tvrdě na tom, kup si pravdu, nebo získej a neprodávej. A samozřejmě může přijít takové pokušení, často přichází, získat nějakou výhodu nebo něco, po čem naše srdce touží, za cenu pravdy. Prostě nebuď takový extremista, trošku slev. Přece nemusíš všechno tak přehánět. Pokušení slevit, pokušení nejít cestou oběti. Někdy mě, přiznám se, šokují někteří křesťané, když vidím, jak uvažují, co si ještě mohu dovolit, abych ještě zůstal křesťanem. Udělat toho co nejmíň, abych prostě zůstal ještě křesťanem. A často tihle lidé mívají takové zaklínadlo, přece máme Boží milost, Pán Bůh mi to stejně odpustí. Pán Ježíš řekl, vejděte těsnou branou, protože široká je brána a prostorná cesta, která vede do záhuby a mnohé těch, kteří vcházejí. My musíme mít úplně opačný postoj. Prostě co mohu ještě udělat, abych byl Bohu blíž? Co mohu ještě udělat, aby prostě Bůh byl víc oslavený v mém životě? K tomu patří i láska ke spravedlnosti, Římanům 14:17, Boží království je spravedlnost a pokoj a radost v Duchu svatém. Že pokud člověk usiluje o radost a o pokoj, ale přitom nesplňuje ty podmínky spravedlnosti, že my máme Kristovu spravedlnost, ale to musí ovlivnit i náš vztah vůči spravedlnosti všeobecně. Pokud tohle u nás není, pak potom se nikdy nejedná o radost a o pokoj, který je z Ducha svatého. Vždycky to jde o takový falzifikát. Pátá věc, poslední, rozhodni se mít bázeň před Bohem a před jeho slovem. Jo, evangelikální a letniční křesťané jsou velice často v takovém nebezpečí zneužití Boží milosti. Písmo nás jasně napomíná, abychom nebrali Boží milost nadarmo. Je to takový postoj, takové prázdné spoléhání na to, že si mohu dělat, co chci, že Pán Bůh je láska, on mi to stejně odpustí. To je nebezpečný postoj. A víte, já vám teď něco řeknu, nemusíte se mnou souhlasit, ale prosím vás, přemýšlejte o tom. Bůh je skutečně všeodpouštějící láska. A já věřím tomu, že pokud k němu člověk přijde, každý hřích ti odpustí. Ale Bůh je taky absolutně spravedlivý. A Pavel napsal, všechno mohu, ale ne všechno mi prospívá. Jinými slovy, skutečně Bůh ti všechno odpustí, ale můžeš si hodně uškodit.
A je to tak, že Pán Bůh nás automaticky neoprošťuje od všech následků toho, co jsme udělali. No, nedělejme si o Bohu falešné představy. Prostě u Boha se nedá nic zamést pod koberec. Pán Bůh prostě je spravedlivý. A i když člověk přijme odpuštění, neujde odplatě. Možná si nad tím děláte otazníky, co říkám teď, ale máme takové varování v písmu, že všichni známe příběh, nebo většina z nás zná příběh krále Davida. David udělal skutečně velice špatnou věc a Pán Bůh mu skrze proroka Nátana řekl, nezemřeš, Bůh ti to odpustil. Ale potom, když to budete číst dál, David nesl velmi, velmi bolestným způsobem ty následky. Jo, není to tak, že prostě David by byl úplně happy, že si udělal, co si chtěl a všecko bylo v OK. Jo, když křesťané říkají, Bůh je tak milující, je to tak, ale ve zjevení čteme, jak se jeho láska projevuje. Že ve zjevení je napsáno, Pán Ježíš říká, já usvědčuji a kárám ty, které miluji. Tohle to je Boží láska. On je náš milující otec, ale on nás taky vychovává. A to nesmíme podceňovat. V tom je Bůh skutečně věrný. On je dobrý otec. On ví, že nám nemá povolit. Na druhou stranu, když jsme kázněni, když procházíme nějakou kázní, tak nemáme malomyslňovat. Nesmíme to vzdát. No, někdy to člověka bolí a je to kázeně důkazem, že Bůh nás přijímá, že nás nezavrhl. Bůh je věrný a on se zkouškou a zkázní má přichystané i řešení. Takže bázeň před Bohem je velice důležitá a má taky veliká zaslíbení. Můžete si v písmu najít ve vyhledávači, když si prostě dáte vyhledávač nebo konkordanci, tak tam máte množství míst citátů z písma. Já jsem jeden takový už uvedl na začátku, Žalm 25, že ten, kdo se bojí Hospodina, tak ho Bůh bude vyučovat. Další takový, jeden za všechny, který tady ještě přečtu, přísloví 14, 26, 27. V bázni před Hospodinem má člověk pevnou naději, nebo pevné bezpečí, bude útočištěm pro jeho syny. Bázeň před Hospodinem je pramenem života, aby se člověk vyhnul léčkám smrti. To je veliké zaslíbení. Když budete mít bázeň před Bohem, bude to bezpečná ochrana pro vás i pro vaše děti. Takže jak uchopit to rozeznání duchovní, vedení Duchem Svatým, stručně zopakuji těch pět bodů, těch pět prstů. Učiň kříž součástí svého života. Učiň ho středem svého duchovního života. Nebuď pozemský a duševní. Pokor se. Miluj pravdu a spravedlnost a měj bázeň před Bohem. To jsou důležité postoje našeho srdce, jak můžeme bezpečně uchopit Boží ochranu, Boží vedení, jak budeme mít bezpečně, můžeme uchopit duchovní rozeznání. A v podstatě to se musí stát naším životním stylem. Tohle to musí přijít do krve. To si musíme přivlastnit a potom vlastně budeme mít zdravou orientaci. Takže já vám žehnám. Pracujte na sobě v těchto pěti věcech. Chci se teď za vás modlit. Já jsem jako příklad tělesného věřícího uvedl Lota, naopak duchovní věřící jsem uvedl příklad Abrahama. Víte, Abraham opustil všechny lidské jistoty. On měl na to si pořídit dům, ale přesto žil ve stanech, protože Bůh ho vedl. On šel za Božím vedením. On byl ochotný mnoho Bohu obětovat. On byl ochotný obětovat i to, co miloval nejvíc. A já se ptám teď, kdo chcete dát Bohu bezvýhradně se k dispozici, tak jako Abraham. Kdo chcete prostě jít cestou Abrahamovy víry. Je to dobré si to rozmyslet.
ale je to dobrá cesta. Cestou prostě důvěry, cestou Boží ochrany. Můžete se přihlásit, kdo jste připraveni, kdo jste ochotni jít touto cestou. Není to pohodlná cesta, ale má velká zaslíbení a máte jistotu, že Bůh bude s vámi. Pane Ježíši, já se teď modlím za ty, kteří se přihlásili. Já se modlím teď i za ty, kteří sledovali tohle záznam tohoto kázání. Pane, prosím tě, aby jsi s nima jednal. Pane, ty znáš jejich srdce. Ty vidíš jejich životy, ty vidíš jejich touhy, jejich zklamání, jejich prohry i výhry. Pane, já tě prosím za to, aby si na každého z nich položil svoji ruku. Aby si se dotkl jejich života. Aby si, Pane, je přitahoval k sobě. Já tě prosím o to, aby si jim dával tvoje světlo, tvoje vedení. Jednej, Pane, jednej v jejich životech. Prosím tě, Pane Ježíši, utvrď je, pozvedni je, když budou procházet nějakou zkouškou. Dávej pozdvižení, dávej, Pane, novou naději, dávej vidět svoji úžasnou lásku, ať můžou víc znát tebe, ať můžou chodit duchem. Prosím, aby si je naplnil Duchem Svatým a aby si vedl jejich životy a aby si jim požehnal. Amen. Takže ať vám Pán žehnám.